Zdravím všechny u nového videa. V úterý 5.10. bylo oficiální datum vydání Windows 11. Tak se pojďme v tomto videu na tento nový operační systém podívat. První testovací verze Windows 11 vyšla už v červnu, tedy téměř 4 měsíce zpět. Už tehdy se zjistil první problém, a to jsou systémové požadavky. Windows 11 má totiž oproti předchozím verzím Windows opravdu vysoké systémové požadavky. Jako první potřebujete procesor 1 GHz nebo více, dvoujádrový a 64-bitový. Tohle by v dnešní době neměl být problém a většina dnešních procesorů tento požadavek dovede splnit. Dvoujádrové procesory se totiž používaly už za dob Windows XP. 4 GB paměti by opět v dnešní době neměl být problém. 64 GB úložiště totéž. Vzhledem k tomu, že už jsou dneska i několika terabajtové disky, tak 64 GB úložiště by měl mít opět každý počítač. Zde však začíná problém. A to jsou tyto dva požadavky. Potřebujete mít podporovaný a spuštěný Secure Boot, tedy bezpečné spouštění. A zároveň potřebujete TPM, neboli Trusted Platform Module, verze 2.0. Tady tohle jsou poměrně vysoké systémové požadavky. Zároveň, jak vidíte zde, musíte mít kompatibilní procesor. A tady tohle je taktéž problém, jelikož Microsoft vydal seznam procesorů, které jsou kompatibilní, a seznam procesorů, které nejsou. Zároveň jsou zde ještě požadavky na grafiku, ale to opět v dnešní době není příliš velký problém. Microsoft na tyto naprosto přestřelené systémové požadavky řekl, že je to proto, aby byly počítače zabezpečenější, protože se většinou jedná o bezpečnostní funkce. Zároveň však také řekl, že pokud máte procesor, který není podporovaný, tak si můžete Windows 11 nainstalovat, ale nebudete dostávat žádné bezpečnostní aktualizace. Tady tímto prakticky naprosto vyvrátili všechno, co tvrdili o bezpečnosti, protože veřejně řekli, že by klidně někomu nechali děravý operační systém. Z toho je vidět, že jim jde jenom o to, aby si lidé koupili nový počítač a Microsoft následně vydělal peníze za prodané kopie Windowsu. Dále také řekli, že Windows 11 nebude mít 32-bitovou verzi, což je částečně krok dobrým směrem, i když by to teoreticky mohlo způsobit, že nějaké starší programy nebudou správně fungovat. Teď už však dost kecání, ať se na té obrazovce i něco děje. Microsoft vydal program pro kontrolu vašeho počítače pro případnou instalaci Windows 11, tak ho pojďme nyní nainstalovat. Pokud uvažujete o upgradeu na Windows 11, tak si tento program nainstalujte také. Otevřeme Google, půjdeme na stránky Microsoftu a zde dáme pořiďte si Windows 11, následně zkontrolovat kompatibilitu a zde je stáhnout aplikaci PC Health Check. Tuto aplikaci stáhneme a nainstalujeme. Nyní, když půjdeme na plochu, tak zde mám ikonku kontrola stavu osobního počítače. Otevřu tedy tento program. A zde můžu kliknout zkontrolovat teď. A zde vidíte, které požadavky nesplňuju. Nemám zabezpečené spouštění neboli Secure Boot, nemám čip TPM 2.0 a nemám systémový disk větší než 64 GB. Zde to z nějakého důvodu píše systémové úložiště 54 GB. I když opravdu 54 GB na tomto počítači nemám. Kvůli tomu jsem tedy vytvořil novou instalaci Windowsu, kde mám větší disk, aby tady tento požadavek byl splněný. Přesuneme se tedy na tady tuto instalaci Windowsu. Aktuálně se tedy nacházím na této druhé instalaci Windowsu. Jak vidíte, problém s úložištěm zde už není. Je to proto, protože tento počítač má 75 GB úložiště, jak vidíte zde. Opět, tady tento program kontrola stavu osobního počítače zobrazuje, že má 81 GB a je to SSDčko, ale ve skutečnosti má 75 a je to HDDčko.
Zároveň zde zobrazuje, že tento počítač je starý 14 let. Ve skutečnosti jsem však tuto instalaci Windowsu instaloval tento týden, takže tohle je také trochu mimo. Ale chápu, že je to asi proto, protože nejsem na skutečném hardwareu a pouze na virtuálním počítači. Další krok, co můžeme udělat, je otevřít Google a napsat zde Windows 11 Download. Zde máme odkaz na stránky Microsoftu. A tady máme tři možnosti, co můžeme stáhnout. Zde je pomocník pro instalaci systému Windows 11, což budete asi potřebovat, pokud budete chtít updateovat. Dáme tedy stáhnout nyní. Vidíte, že se jedná o maličký program. Když se ho zobrazíme, má pouze 4 MB. Nyní ho tady můžeme otevřít. Zde vidíte, že nám to napíše, tento počítač nesplňuje minimální požadavky pro instalaci Windows 11. V aplikaci Kontrola stavu osobního počítače, což je ta, kterou jsem vám před chvíli ukazoval, najdete podrobnosti a dozvíte se, jestli s tím můžete něco udělat. Zkrátka, tady tento pomocník pro instalaci tuto instalaci nespustí předtím, než budeme splňovat minimální požadavky. Dáme tedy ukončit. Jak Microsoft sám oznámil, tak podle nich by mělo být možné Windows 11 nainstalovat z instalačního CDčka, přestože váš počítač nesplňuje minimální systémové požadavky. Zde mám tedy instalační CDčko Windows 11 a pojďme jej nyní spustit. Spustíme setup.exe. A vidíte, že mi to napíše zprávu, že tento počítač nesplňuje požadavky na Windows 11. A stejně se mi Windows 11 ani z tohoto instalačního CDčka nedovede nainstalovat. Jediné, co tedy můžu udělat, je, že zavřu tento instalační program. Ještě jsem zkoušel instalační CDčko do počítače připojit tak, jako kdybyste do něj vložili skutečné CDčko, a následně spustit instalaci z něj. Ani tak se mi však nepodařilo Windows 11 zainstalovat. Napsalo to úplně stejnou obrazovku, tedy že nesplňuju minimální systémové požadavky. Řekl jsem si tedy, že když zde není žádný způsob, jak nainstalovat Windows 11, když tyto systémové požadavky nesplňuju, tak budu muset přesvědčit Windows, že tyto systémové požadavky ve skutečnosti splňuju. Na toto je spoustu způsobů. Zde mám například tady tento program, který musím spustit jako administrátor. A následně musím restartovat počítač. Nyní mi tedy stačí pouze otevřít start, jít do nastavení a následně spustit aktualizace. A vidíte, že se instaluje Windows 11 Insider Preview. Tady tohle se bude instalovat poměrně dlouho, takže opět video střihnu a vrátím se k vám, až tato instalace skončí. Jak vidíte, tak instalace se zastavila v 8% a následně to napsalo tady tuto hlášku. Je to proto, protože instalační soubor, který právě je i v tomto instalačním CDčku Windows 11, znovu kontroluje tady tyto systémové požadavky. Takže přestože se nám podařilo přesvědčit náš Windows k tomu, aby začal tento instalační soubor stahovat, tak tento instalační soubor stejně nedovede nainstalovat Windows 11. Ať už máte nebo nemáte podporovaný počítač, hlavní otázka je, jestli na Windows 11 vůbec chcete upgradeovat. Protože samozřejmě nějaké funkce jsou na Windows 11 lepší, ale naopak něco je zase lepší na Windows 10. Windows 11 právě teďka vyšel a proto je dost pravděpodobné, že v něm bude ještě docela velké množství chyb. Když Windows 10 vycházel, tak se taky jednalo o poměrně špatný operační systém a tyto všichni s radostí používají. Hlavní změny ve Windows 11, které jsou patrné pro běžného uživatele, je například to, že průzkumník souboru vypadá úplně jinak. Jak vidíte zde, přibyly nové ikonky a také jsou v průzkumníku souboru složky dost daleko od sebe. Tady tohle si však je možné vypnout.
Dále, což je změna, která mě asi nejvíce štve, je to, že tady dole, když kliknu pravým tlačítkem na liště, tak zde není možnost správce úloh. Jediný způsob, jak můžu spustit správce úloh, je pomocí klávesové zkratky Ctrl-Alt-Delete. A následně zde zvolím Task Manager neboli správce úloh. A až poté se mi správce úloh otevře a jak vidíte, má novou ikonku. Další úplně předělaná věc je Start menu, které nově vypadá takto. Něco, co však naopak třeba oceňuju, je nastavení, které pokud si otevřu, tak vypadá úplně jinak. Tohle nastavení se mi osobně líbí víc, než to, které je na Windows 10. Pokud stáhnete Windows 11, tak bude vypadat právě takto, jak vidíte teďka u mě. Naštěstí nám však dal Microsoft možnost si vybrat, jak chceme, aby tento Windows vypadal. Klikneme tedy pravým tlačítkem a dáme zde jedinou možnost, nastavení. A zde si můžeme nastavit, co chceme. Jako první obrázky do pozadí. Mně se odsud asi nejvíce líbí tento obrázek. Je to takové jednoduché a pro pozadí se to poměrně dobře hodí. Dále zde máme barvy, což je to, co mě na Windows 11, ale i na Windows 10 štve asi nejvíc. A to, že tato dolní lišta je bílá, protože já většinou používám černou dolní lištu. Další naprosto na nic věc je tady tohle uspořádání dolního panelu. To si však je možné také změnit. Pokud si jdeme tady a dáme zde možnost taskbar, zde si můžete vybrat jednotlivé položky, ale hlavně si zde můžete vybrat, aby byly tyto ikonky zarovnány doleva. Aby to vypadalo takto. Sice jsou teďka tyto ikonky oproti Windows 10 až příliš blízko u sebe, ale pořád lepší, než když to bylo uprostřed. Něco, co já velmi oceňuju, jsou zaoblené rohy u aplikací. Sice to není moc velký rozdíl oproti špičatým rohům, ale takto se mi to líbí mnohem více, než na Windows 10. Závěr tohoto videa je tedy asi takový, že není nutné upgradeovat na Windows 11, jelikož Windows 11 se od Windows 10 příliš neliší. Myslím si, že většina lidí prozatím zůstane u Windows 10 a já to udělám úplně stejně. Ve většině případů je to tak, že první verze něčeho je poměrně špatná a následně až s následujícíma updatama se produkt postupně zlepší. Windows 11 vypadají podobně, zatím jsou úplně nové a moc nových funkcí nepřidávají. Ale později, třeba za jeden nebo dva roky, se Windows 11 můžou zlepšit a následně se update může vyplatit. Přestože Windows 11 už oficiálně vyšel, tak je stále ještě ve vývoji. Takže pokud chcete opravdu přejít na Windows 11, tak buď můžete přejít proto, že vás na Windows 10 něco tak štve, že chcete radši Windows 11, anebo se vám naopak na Windows 11 něco tak líbí, že chcete přejít už rovnou. Jinak tady to ten přechod na Windows 11 nemá moc důvod, protože na Windows 11 se toho stejně moc nezmění. Kvůli tomu, že Windows 11 stále ještě ve vývoji, tak obsahuje spoustu chyb, které se teprve postupem času budou opravovat. Jednu chybu jsem například objevil během natáčení tohoto videa, a to, že když otevřu kalendář, tak mi někdy krešne celý průzkumník souboru a následně se restartuje. Až na druhý pokus se mi kalendář otevře. Tady tohle je samozřejmě něco, co se za chvíli opraví. Ale takovýchto chyb je Windows 11 plný a proto ještě není nutné přecházet. Datum, kdy Windows 10 oficiálně skončí, už je známé a je to 14. října 2025. Až tady to ten den nastane, tak všichni, kteří používají Windows 10, budou muset přejít na Windows 11. A ti, co nemůžou, si budou muset zkrátka koupit nové počítače, protože zde jiná možnost není. Ale stále na to máme ještě 4 roky. Během těchto 4 let se může spoustu věcí změnit, jak na Windows 10, tak také na Windows 11. A co se týče té slibované zvýšené bezpečnosti, o které Microsoft mluví vždy, když se zmíní Windows 11, tak mně přijde, že o moc větší bezpečnost tady není. Jelikož Windows 11 je natolik podobný Windows 10, že všechny viry, které fungují na Windows 10, by měly fungovat i na Windows 11. Jedině, že by zde byl nějaký natolik starý virus, že by na Windows 11 už nefungoval. Ale to by v tomto případě nefungovaly ani programy,
Takže co se týče zvýšené bezpečnosti, tak si myslím, že moc velký rozdíl proti Windows 10 to nebude. A navíc budou stále vznikat nové viry, které zase fungují na Windows 11. Já se s váma tedy pro toto video loučím. Doufám, že se vám takovéto video líbilo a jak jsem říkal, osobně vám nedoporučuji upgradeovat na Windows 11. Radši počkat jeden nebo dva roky, až se Windows 11 zlepší a následně až upgradeovat, protože v této fázi se to moc nevyplácí.